Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Co je to cíl? A jak vytvořit cíl, který se splní? Stanovení smart cíle je jeho dosažení nejen na letošní nový rok. Jak stanovit cíl, který dosáhnete? V dnešním článku se zaměříme na stanovování cílu. Projdeme základní věci, které jsou vám nejspíše známé. Ukážeme si však navíc také tři konkrétní příklady, jak si cíle stanovovat tak, aby byly dosažitelné. Proč jsem se dnes rozhodl zabývat tématem stanovování cílu? Smutná skutečnost, kterou potřebujeme dohromady změnit, je ta, že většina lidí si žádné cíle nestanovuje, protože se nechtějí zklamat. Nechtějí zažít ten hořký pocit neúspěchu, pokud se jim cíle nepodaří naplnit, anebo prostě neví, že je stanovování si cílu důležité. V mnoha průzkumy však bylo dokázáno, že ti, kteří si své cíle stanovují a napíšou si je na papír, ti jich dříve či později bez výjimek dosáhnou. Nutně to neznamená, že jich dosáhnou na poprvé, ale 100% jich dosáhnou jen je to někdy malinko později. Faktem je, že jednou z největších příčin, proč většina lidí nedosáhne svých snů, přání a cílů, je totiž to, že si je prostě jednoduše nestanovují. A nebo když si je stanoví jednou a nepodaří se jim je dosáhnout na poprvé, tak si je nestanoví znovu a znovu, dokud jich nedosáhnou. Většinou se to neučí na školách ani v rodinách, a tak si cíle stanovuje jen hrstka lidí. Většina lidí si stanovuje pouze to, kam v letě pojedou na dovolenou nebo novoroční předsevzetí, která však do poloviny února většina lidí zapomene či vzdá. To je však málo, pokud chcete, aby se váš život posunul kupředu. Co je to vlastně ten cíl? Co je vaším cílem? Cíl je jednoduše koncový stav. Místo, kam chcete dojít, nebo něco, čeho chcete dosáhnout. Jakýkoliv sen, touha nebo vize lze rozdělit do menších kroků, do jednotlivých cílů a podcílů. Jednotlivé cíle jsou pak patníky u cesty. Vymezují nám směr toho, kam chceme dojít. Jestliže někam v životě chcete dojít, musíte mít představu o své vizi. Jestliže by to bylo například dosáhnout svůj vlastní život bez hranic, tak je potřeba, abyste popsali, jak takový život bez hranic vypadá pro vás a co si vy osobně pod tímto výrazem představujete. A pak je potřeba, abyste tuto svou vizi rozdělili na menší části a stanovili si cíle a termín, kdy těch jednotlivých částí dosáhnete. Dosáhnete svých cílů. Když to uděláte, pak svou vizi zrealizujete, protože cíle vás povedou správným směrem a neumožní vám uhnout z cesty a rozpilovat se, nebo alespoň nepříliš dlouho. Proč si stanovit cíl nebo více cílů? Co to přinese? Jak už jsem zmínil výše, ještě nikdy ničeho nebylo dosaženo, pokud si někdo prvně nestanovil nějaký cíl, který by chtěl dosáhnout a pak ho šel dosáhnout. Už jen tato informace by vám měla stačit k tomu, abyste si jej stanovili. Jen těžko lze dosáhnout čehokoliv bez předchozího vědomí ohledně toho, co chcete získat nebo čeho vlastně chcete dosáhnout. Člověk, jež jde životem ve stílu, se chová jako lukostřelec, který trénuje na louce, ale nemá před sebou žádný terč. Prostě a jednoduše posílá šípy na zdař Bůh do lesa nebo do mraku. Jak efektivní asi bude takový trénink? O jak mnoho se může zlepšit jeho muška? Jak se může zlepšit jeho technika napínání a vypouštění šípu? Přemýšlejte dále o následujících faktech. Z dlouhodobých výzkumů vyplývá, že jen 3% lidí má jasný cíl, který v písemné podobě uchovají v šuplíku nebo v počítači. Lidé v této 3% skupině vesměs svého cíle dosáhnou. To proto, že je jasně definován a písemně zachycen. 30% lidí svůj cíl sice nezafixovalo písemně, ale má jej jasně definován alespoň v mysli. Z této skupiny svého cíle dosáhne plných 70% lidí. Zbytek, tedy asi 67% lidí, žádný pevně uchopitelný cíl nemá. Věří na náhodu nebo na zázrak, jako třeba na výhru v loterii. Svůj život prožijí podle hesla. Nemám sice tušení, co chci, ale nedám pokoj, dokud toho nedosáhnu. A tak se motají v nikdy nekončícím bludném kruhu. Proto si stanovujte cíle pro každou oblast svého života. Garantuji vám totiž, že máte skutečně vysokou šanci cíle dosáhnout. Trefit terč, byť třeba ne hned do středu, pokud si cíl stanovíte. Terč umístit tak, abyste jej viděli. A tato schopnost dosáhnout cíle, tedy zasáhnout terč a postupem času i do černého, se bude zvyšovat spolu s tím, jak budete ochotní trénovat a vytrvale o cíl usilovat. Vytrvale střílet na terč, tedy vytrvale pracovat. Garantuji vám rovněž, a to vím s úplnou jistotou, že nedosáhnete přesně 100% všech cílů, které si nikdy nestanovíte. Jestliže vás stanovování cílů zajímá více do hloubky a chcete se naučit metodu SMART, stejně jako vidět tři příklady ohledně toho, jak si stanovit své cíle, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.